Najděte na telefoně obchod Play. No to já neumím s tím telefonem pracovat. S počítačem můžu trošku pracovat. Počítaček, ano? No. Dobře, to otevř, zapni się počítač. Mám zapnutý. Si hraju tedy. Ale. Super. To najděte Google. Máte Google? Mám Google. Klikněte na Google. Google, no. I do vyhledávacího pole napište. No. Hop. Čeho? Hop to desk. Co? Hop to desk. Hop to desk? Ano, hop to desk. Hop. Tu? Hop to desk, download. Desk? Hop to desk. No ale hop to desk to bude nějaký ovládání plochy. Prosím, jedną dvěřinkę, dobře? Čeho? Prosím, počekajte jednou dvěřinkę, dobře? Já se zeptám umělé inteligence, co to je hop to desk. Prosím pana počekać jedną dvěřinkę. Jedną dvěřinkę. Hop to desk. Otevřeli Google, ano? Otevřeli Google na počítači, tak? Ano? Mám, no. Hop to desk. Jedną dvěřinkę. Já vám nerozumím. Takže, pane, slyšíme se? No. Jo. Vám hodí se pokračovat práci na počítači, ano? No. Jo, a může být vlastně jdeme na to na mobile. Co vy na to? To já neumím na mobilu. Já hovno vidím a... Ještě jednou? Že hovno vidím na mobil. Jsem starý pán. A vy jaký mobil používáte? Dotykový nebo že tlačítkový? No dotykový, ale já na to nevidím. No a tento hovor, na kterém máte se mnou hovor? No. Ano, takže. Řekněte prosím. Takže vy máte tam zapnutý reproduktor, ano? Ano, je. Jo, super. No. A máte, myslím si, že na téhle obrazovku otevřený hovor se mnou, jo? Na obraz... No mám, no, asi jo, no. Jo. A teď podívejte se, máte tam Já telefonu nerozumím. No tak já vás tomu naučím, protože my v každém případě musíme taky pokračovat. Já telefon neumím. To dělat nebudu. Já na to nevidím. No proč nevidíte, co se stalo? No jsem starý, už na to hovno vidím. A vy nepoužíváte brýle? Čeho? Brýle máte? No mám, ale stejně na to nevidím. To je malý. Já vidím na počítač. No já rozumím to má. Já rozumím, ale v každém případě, pane, mobil my taky vlastně musíme používat té práce. No, podívejte se, jsem si jistý, že nám to... Tak tu práci ukončíme, když já to prostě... Ne, tak a proč? Neumím na počítač, neumím na mobilu. Nevidím na to. Ne. No. Teď mě je 70 let a já tady budu na mobilu něco Nekričte na mě, prosím vás, Ježišmarja, co se stalo? Já vám nenabízel nic špatného. Já vám říkám, že ten mobil, že s tím neumím, že to nechci dělat. Nazdar. Tak já vás tomu naučím. My nehadáme. My nechci hádat. No, tak poprosím, zapnete reproduktor, ano, a minimalizujte hovor se mnou. Úplně dole. Já to neumím, já to dělat nebudu, já to neumím. Tak, no, jestli vy toho neumíte, tak to neznamená, že vy s tím nezvládnete. Já vám s tím pomůžu, bože. No, já to nechci dělat. To se děje. A co tam chcete na tom mobilu dělat? No, tak já vám taky dám přístup do vašeho investičního účtu, ohledně kterého vás kontaktují na mobile. Tak mě dejte heslo a přístupový jméno a já se tam podívám. No tak ano, a musíme teď spolu to udělat na lince, ano. Tak mě to tedy řekněte, já si to tam najdu. No, tak jdeme na to, já vám to řeknu. Tak povídejte. No. Dobře, no,
podívejte se, vy teď vidíte, myslím si, že hovor se mnou, ano, tam hodně tlačítek a tak dále, jo? Řekněte mě přístupový kód a heslo, já se podívám na ten účet. Otevřte prosím vás obchod Play. Tak to jednoducho to nejde. Otevřte prosím vás obchod Play na vašem mobile. Víte, co to je za aplikace? Obchod Play. A co tam budeme hledat? Tak mi řekněte, co tam budeme hledat, já se na to podívám. Aplikaci CoinMarketCap, vašeho investičního účtu. CoinMarketCap? Jo, ano. To není aplikace, to je nějaká webová stránka. No, tak a vy musíte mít ještě aplikaci CoinMarketCap. CoinMarketCap? Cap? Jo, ano. To je normálně webová stránka. Ne, tak musíme vyhledat aplikaci, pane. Na mobile my musíme vyhledat aplikaci na obchod Play. Není webovou stránku. Je to webová stránka CoinMarketCap.com. Ano, a kde to díváte? Na internetu, na počítači. A není na počítači, pane. Otevřte prosím vás na vaši mobile obchod. Nebudu dělat s mobilem. No tak a proč? To je pro vás tom komplikované. Protože mám monitor 2.30 a já na to vidím. No, a když podíváte se na mobil, tak display mobilu tak malý, nevidím na to. No, tak no, nemyslím si, že on je velmi malý, ano? No, vy můžete přijat hovor například, ano, takže zavolat někomu, tak to znamená, že všechno vlastně hezky tam vidíte na svém mobile. No. Zelený tlačítko vidím, no. To je pravda. A červený taky. Tak. Takže já ho asi... Nebojte se. Takže já ho asi... Opakuj to. Co? Ano. Takže, no, podívejte se. A co tam budeme hledat na tom Google? Na mobilu musíte otevřít, ano, takže počal si hovoru se mnou. No. Aplikaci Obchod Play. Toto je aplikace, přes kterou můžete si instalovat jiný aplikaci. Obchod Play? Ano, Obchod Play, různobarvný trojúhelník, Obchod Play. Podívejte se, prosím, kde máte tuto aplikaci na vašem mobilu? Tak to mám zavěsit, abych se mohl podívat, nebo co? Nebo jak to mám dělat? Ano. Na hlavní stránce vašeho mobilu. Tak mám zavěsit, abych se na to podíval? Ano, na hlavní stránce vašeho mobilu. Na hlavní stránce vašeho mobilu vy musíte... Tak já to teda musíte mít tam... Tak já musím zavěsit hovor, teda, jo? Musím zavěsit hovor, teda, jo? Abych se tam podíval. Ne, vy nemusíte rušit hovor. Podívejte se. Já mám na obrazovce váš hovor. No a teď podívejte se, hned pod červeným tlačítkem, ano, který můžete rušit hovor, vy tam, ano, hned pod tím tlačítkem, vy tam máte tlačítko kroužek, takový kroužek máte šedý. Nemám kroužek, tak mám bílou čárku. Novou kartu kde máte, na počítači? Bílou čárku tam mám, ne kroužek. Čárky vy máte doleva, já ano, doprava máte šipku. Nemám žádnou čárku doleva ani doprava. A kroužek, podívejte se. Nemám tam kroužek, nemám tady kroužek. A vy jaký mobil používáte, Android nebo že Jabko? Android. Google. Android. Jo, chápu tomu. Tak podívejte se, vy musíte mít tam, ano, takže nebo kroužek, uprostřed nebo že čtvereček. Nemám tady kroužek ani čtvereček. A hned pod červeným tlačítkom, který můžete zrušit. Já neovládám ten mobil kroužkem ani čtverečkem, já ho ovládám přetahováním obrazovky. No ano, já tomu rozumím, ano, ale na obrazovce vašeho mobilu, vy musíte mít, ano, na obrazovce vašeho mobilu, vy musíte mít, na obrazovce vašeho, hned pod červeným tlačítkem takovou lístku, kde vám zobrazuje takový kroužek nebo čtvereček. Nemám tady žádný kroužek ani čtvereček. To není možné. Já vám to říkám, že ho ovládám přetahováním obrazovky, jako když to děláte z vrchu, tak já to dělám i ze spoda. Já nepoužívám, jsou dva druhy ovládání, buď to ovládáte
čtverečkem Aha. a tím, anebo to ovládáte přetahováním prstem. To nevíte. To ještě neznáte. A vy můžete, ano, a vy No tak umíte, a řekněte mi prosím. na Ukrajině to neznají, že jo? Tohle to je jasný, že jo? Kde? Na Ukrajině. Kde ještě? Na Ukrajině. Jakou? No voláte z Ukrajiny, ne? Ne, a proč Ne? myslíte A si? odkud voláte? Z Anglii, pane. Z Anglii. Ježišmarja, Ano. a proč nemluvíte amerikánsky? A co potřebujete, že byste mluvil sami vlastně na angličtině? No, to by bylo, to nejradši. No, hodně potřebujete, myslím si, že pane. A proč vy vlastně takhle to Já nereagujete? vás nechci německo urazit, говорим по-русски. Ještě jednou? Že německo говорим по-русски. Já nerozumím, co to je. Nerozumíte? Ukrajinec a nerozumí Nerozumím. rusky? Ježišmarja, jobo. Bože. Nerozumím. A co se stalo, pane? O čem se jedná? Vy jste nějaký nacist, nebo že co? Já jsem, nevím, nebaví mě ten hovor. No, a co vám baví? No, tak jdeme na to a pokračujeme v práci vážně. Proč vlastně my musíme měnit vlastně, já nevím, důvod našeho zavolání. Já nerozumím, o čem se jedná. Tak si to nechte. Kolik tam je peněz? Ještě jednou? Kolik tam je peněz? Kolik tam mám peněz? No a proč? No, bo jaký čas? Kolik? 428 tisíc českých korun. Ano, To je ano, docela, 428 tisíc. to je hodně. To bych si mohl koupit. No, není málo. To už jsem si mohl koupit. No vlastně. A odkud vy může být, máte vy, no odkud vy může být, vy máte vlastně víte někde ten lingvistický může být jste bohatý člověk. Zatím. Než mě někdo neokrade, že jo? O čem se jedná? Kdo chce vás okrádat? Lidi jsou hrozný dneska. No, to je se krade a to, jo. Znáte to, ne? Vás ještě nikdo neokrad? Ne? Když lidi jsou různí, ano, to neznamená, že oni jsou, že všetky lidi jsou špatní. No fakt, jo. Mám pravdu. No. A vy nejste Ukrajinec, jo? Ne. My lžete, protože to poznám. A proč vám proč vás to zaujímá? Poznám to, ne? Tady žije Ukrajinců. Už je pryč. Ach, jo. Můžu si to nahrát ten hovor? Na mobilu zapněte reproduktor. Mám zapnutý. Zaмкнув. Co? Найдете на телефоні аплікацію Obchod Play. A co tam budeme hledat na tom Obchod Play? Нема? Co? Obchod Play, різнобарвний тригельник. Co hledáme na tom Obchod Play? No, co tam Máte hledáme? Obchod Play, ano? No, hledáme tam co? Já jsem podíval na internetu. Co to je? Otevřte aplikaci Obchod Play. No, tak jedem dál. No. Úplně dole uvidíte vyhledávání lupou. Klikněte na lupu. No, dál. А до викрадувачого поля напишіть. No. Hop to desk. Hop to desk. Ano. Co to je? Co to je? Vzdálený přístup a správy plochy. Co tady budeme vzdáleně přistupovat a spravovat? Ano. No. Můžete nainstalovat tam aplikaci. No to nebudu instalovat. Proč bych instaloval A proč? vzdálený přístup na můj mobil? Proč nebudete instalovat? No protože co pak já chci, abyste se mě hrabal v telefonu?
Не. Co ne. Я не буду видеть вашу образовку телефону. Ne. A na co potřebujete ten přístup teda? Ten přístup, No? no to je jako klíč do naší aplikace CoinMarketCap. Klíč? Jako, Ano. tak mi řekněte ten klíč, já se tam podívám. CoinMarketCap, to znám? CoinMarketCap.com .pl? PL? Vy jste Polák? Ne, .cz. .cz? .cz? Ano. Moment, já se podívám. .cz, jo. Pane Bohuslav, Neexistuje jako samostatný nezávislý web? Oficiální? Pane Bohuslav, řekněte mi jedno. Vy chcete vybrat svoje peníze, nebo nechcete? Já o nich nevím, takže mi to nebolí. Vy nechcete nic robić. Ne? Jsem línej? Ja nie potrzebuję A od was chudej. żadnych danych. Jsem línej a chudej. A? Že jsem línej a chudej. A tak to bude. A tak to zůstane. Je ještě, který píšou ten coinmarketcap.cz, pozor na podvody. Pokud vás někdo kontaktoval s nabídkou investic přes doménu končící na CZ nebo tvrdil, že tam máte peníze, buďte obezřetní. Oficiální CoinMarketCap je pouze informační platforma, nikoliv peněženka nebo burza, kde byste si mohli ukládat vlastní prostředky k obchodování. To mi říká AI, Google. Proč mě chcete podvíst? Se ptám. Pane, Proč? řekněte mi, vy Proč? chcete vybrat svoje peníze, nebo nechcete? Ne, tadyhle čtu, že si mám dávat pozor na nějaký šmejdy, který by mě chtěli podvíst. Takže si nic instalovat nebudu. Opakujte ještě jednou. Nic si instalovat nebudu. Nevím, já vás nerozumím. A proč? No tak když jste Ukrajinec, tak mi Proč? nemůžete rozumět, že jo? To není Ukrajina. Ne, a co teda? London. Jo, vy jste London. Vy jste Angličan. Aha. No tak to jo, no. Ne, já jsem Polak. Vy jste Polák. To jo, teda. Poláka poznám. Já jsem Vy Polak. tady bydlím kousek od Polska. Tam jezdím furt. A vy любите Polákov? No já jim rozumím. Ne? Já rozumím Polákům. Rozumíte Polákov? No jasně. Super. Vy jste Ukrajinec. Čekaj. Jste A Ukrajinec. řekneš po polsku? Teď tam rozprášili nějaký to, že bude klid a zase koukám, jste se tam namnožili, no. No. To je dokola. Podvodníci. Ukrajinský, že jo? No. To, ukrajinský analytik? Co? Já ukrajinský analytik? No, vy jste analytik. No, to já nevím, vy jste analytik. No. Asi analyzujete peníze cizím lidem. Ej, pane, nevím, nerozumím, co vy mluvíte, ale A já tomu rozumím hodně dobře. Chcete mě já okrást? nerozumím žádné. Proč vy reagujete na svoje peníze jako byk na červenom přikryvce? Já žádný peníze nikde nemám. Dejte mi 5 minut. Já vám všechno ukážu. Já nepotřebuji od vás žádné vaše dány. Ani číslo vašeho tam... Nebudeme dávat žádný zájemný přístup, tak to musíte zařídit nějak jinak. No, tak se snažte. OK, dobře. A používáte WhatsApp? WhatsApp? No, a co potřebujete? Zavolám pánu na WhatsApp. Ne, nebudeme volat.
chcete vidět vašou obrazovku telefonu. Já jsem taky někde slyšel, že se přesto dá podvádět. Ale nevím to určitě. Já musím vidět vašou obrazovku telefonu. No to ne, to v žádném případě. Bo vy, pan, jste glupý i nic nerozumíte. No tak za to vy jste přechytralej, no. Na jinak se znám teďka říct. Vím, kde měškáte. Vím, kolik máte let. Vím, kolik máte dětí. Tak to víte hodně, vím no. Všechno. Tak to víte víc než já. No. Prosím? Že víte víc než já? Zítra přijede do pana do domu. Nerozumím. Dobře? Pane Bohuslavu. Halo. Halo. Já vám nerozumím, co říkáte? Říkám, že vy kokot. Ještě jednou. Říkám, že vy jste kokot. Vole. Nazdar. Ano? Nazdar. Pan Bohuslav kokot. Pan Bohuslav kokot. Došly argumenty zlodějům, že jo? No. Kokot Bohuslav. No, tak jo. Nemáte prachy, no, tak jo. Tak čus.